Takže ahoj, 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 tady je Martin a čert. Takže ahoj, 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 tady je Martin a on spinká ještě. Pojď. Takhle do videa. Martin a čert, teď jsme ho probudili, veď, tu je kulička. Malinký byl, když jsem ho slyšel pípat na zahradě, jak volal o pomoc, volal o život. Tak pinkej. No. Takhle malej byl, úplně. Jak do dlaně malinký. A dneska je z něj takovýhle halama velký. Takže já jsem vám v jednom ze svých minulých videí slíbil, tady je to video, kde jsem mluvil o jednom takovém intimním zážitku s dívkou, nebo nevím, jestli jsem v něm mluvil do detailu, ale mám takový jeden zážitek se svojí celoživotní kamarádkou, přítelkyní, když nám bylo 18. To už jsme byli relativně dospělí lidé fyzicky. Mohli jsme mít sex, mohli jsme pít oficiálně, mohli jsme si dělat, co jsme chtěli a mysleli jsme, že nám patří svět, že svět se zboří, protože nám je 18. Ano. Úplně to samé jsem si myslel, jako si teďko myslíte vy všichni, kteří se těšíte na to, až vám bude 18. Ano, i já byl mlád. I já sál voný dech pryskyřice a tabáku. A potůček zurčel a já zurčel s ním a na dlani nesl jsem své srdce. A pohleď, dnes pohleď. Krvavý cár jen, cár je to svrasklé srdce. A já to srdce vzal a zahodil. A rázem jsem byl 20 mil. Děkuji. Děkuji. Čo bolo, bolo. Ale teď se s vámi chci podělit o ten naprosto strašný, hrůzostrašný, třeskutý zážitek, protože nejsem gayem od 18, nejsem gayem od 13, jsem gayem od narození. Tu volbu jsem si nevybral, já jsem nedostal na výběr. Mně prostě Bůh řekl, hele, na, tady to máš a tak to bude. Ale ona to nějak asi nepochopila. Ona věděla, že jsem gay, protože ona byla první, komu jsem se s tím svěřil a tak. Ale jestli tomu odmítala věřit, možné to je. No a když jsme tedy měli 18 let, nebo lépe řečeno ona úplně přesně, když měla 18 let, tak její rodiče právníci a tak, takže jako velmi bohatí lidé. Já jsem k 18 nám dostal nádherný prsten od rodičů a od babiček, od dědečků. Všichni se složili a já z něj měl obrovskou radost. Čerte, to je moje peřina, nebo lépe řečeno, to je Davídkova peřina. A nemůžeš nám to ničit tady. No, nemůžeš to ničit. No, on vždycky spinká u Davídka v posteli na jeho straně, když tu Davídek není.
a vždycky tak touží po něm. A když přijde, to je první, koho má čerta kolem krku. No, takže ona prostě dostala k 18 nám garzonku od rodičů. V Suchdole, to si pamatuju, jako by to bylo včera, v Suchdole zima byla, prosinec, mrzlo až praštilo. A ona pořádala teda kolaudační večírek. Sezvala všechny kamarády, známé, mě známé i neznámé lidi. Prostě to tak jako pozvala všechno. No. A no. A slavilo se. Byla to novostavba, ještě nebyla ani dostavená. Já mám pocit, že ten její byt byl snad první, který byl obyvatelný v tom baráku. A slavilo se. A já samozřejmě teda jsem přišel taky. Bylo tam asi 140 lidí v té garzonce. Oni tak seděli i venku na schodech a u výtahu a tak, takže ne všichni byli v jeden moment v jedné malé garzonce. Ta garzonka skutečně to byl jeden pokoj s kuchyní a obrovským letištěm. Obrovským. No a po půl noci už ta párty tak nějak jako uvadala, začali se vytrácet ti kamarádi, ti lidé. No a ve 3 hodiny ráno jsem tam zůstal jenom já a ona. A já jsem řekl, no tak už je asi čas jít spát, ne? Půjdu taky domů. A ona říkala, ne, nikam nejezdi, tak přespíš tady. Postel je to velká, můžeš spát tady klidně vedle mě. Já nevím, co mě to napadlo, co mě to draplo. Ale já jsem řekl, ano. Já řekl, ano. Načež jsem teda odešel do koupelny, tam jsem měl připravený kartáček na zuby a ručník. Už to mě mělo malinko varovat, ale nevarovalo, bylo mi 18, že? Ale mělo by. Pamatujte si všichni, že jak tohle spozorujete, je to varování. Mě to netrklo. Takže jsem si umyl zuby, bla, trošku jsem se vošplouch dole. To každý čistotný chlap dělá, já myslím, že i každá dívka to dělá před spaním. No a přišel jsem teda do obýváku, lehnul jsem si, že jo, teda nahatej pod tu peřinu. Měl jsem tam sice připravené pyžamo, to je takový druhý náznak varování, ani to mě nevarovalo. Ale já od malička jsem zvyklý spát nahatý, bez pyžama, tak já ten pocit toho svázání tím pyžamem prostě úplně nemůžu. Já musím mít volnost. No, ona říkala teda, tak já se taky jdu umejt a jdeme spát. Říkal jsem, že tohle se odehrálo ve 3 hodiny. Já byl v koupelně 5 minut, ani ne snad, jo. Jako každý správný chlap. No, když bylo 20 minut pryč, ona stále nikde, pak bylo 30 minut pryč, ona stále nikde. Já jsem dívky neznal, já jsem nevěděl, co a jak dělají a tak. Takže mně to už přišlo divný. Kdybych byl heterosexuální, tak si řeknu, no, ona tam bude hodinu a stejně přijde škaredá jako vždycky. Ale já nejsem, tudíž já jsem nevěděl vůbec, co tam dělá, ale už mě to bylo takový divný, jako. Říkal jsem si, no herbo, co tam dělá takovou dobu, prostě a tak. Říkám, kde seš? Jo, už jdu, takhle ozvalo z té koupelny. No, načiž skutečně asi po 45 minutách vylezla ta kamarádka, všude zhasla světla, nechala svítit jenom romanticky takhle malou čajovou svíčku, takže toho moc
vidět nebylo. A přišla takhle k té posteli, jako dneska to vidím. Přišla k té posteli jenom v takovým průhledným černým župánku. Otočila se k té posteli zády a jako Greta Garbo, mimochodem jedna z nejznámějších filmových lesbiček, takhle odhodila ten župánek za sebe. On se takhle sesul k zemi a ladně vklouzla pod tu deku, která byla jedna veliká a společná pro celou postel. Tudíž i pro mě. No. A pak to začalo. Já jsem takhle cítil, jak teď vy to nevidíte, protože já sedím, ale takhle mě jela po té noze, ano, po noze mě jela takhle nahoru, od kolene nahoru, hladila. Každý heterosexuál by asi zajásal a byl v sedmém nebi, tak to já ne. A pak si tak jako s ním chvíli hrála, zase nic. Jo, úplně prostě bez odezvy. Jenom moje odezva byla taková, že jsem byl celý takhle přikrytý tou dekou, držel jsem se takhle ty deky úplně hystericky. Takhle jsem se klepal a říkal jsem si pro sebe, ale v duchu, jo, pro sebe. Co to dělá? Ať už je konec. Co to dělá? Marťo, co budeš dělat? Co budeš dělat? Jsi v Suchdole. OK, Praha. Ale i tak. Světa. Prostě konec. Nikde nic. A novostavby, ve kterých jsem byl já teďko v posteli. Takhle jsem se klepal. Co budeš dělat? Jako, buď můžeš mít sex s tou holkou. A to já už jsem věděl, že nechci. Můžeš utíct jako malej kluk. A to já jsem asi věděl, že by tohle byla ta nejlepší cesta. No jo. Jenomže pak mě někdo takhle zezadu trknul a řekl, utíct můžeš, ale co budeš dělat? Jsou 4 hodiny ráno. V Suchdole. První autobus jede až za hodinu. Zima jako kráva. Zima jako kráva. V prosinci. Všude sníh. Já na mrtvici a na nervy. Že i kdyby se asi chtěl postavit, tak se nepostaví. Protože když máte nervy, tak to prostě nejde. Bez ohledu na orientaci. Jak máte nervy, kuňk, konec. No, nakonec to teda vyřešila ta kamarádka za mě, celou situaci. Prostě ještě chvíli si s ním hrála a nic. Pak se ke mně otočila zády a řekla tu památnou větu. Nech mě dobrou. To dobrou, to jsem pochopil, to bylo vysvobození. Ale proč říkala, nech mě, když já jsem na ní ani nešáh? To jsem nepochopil doteď. Ale asi to je takové to klasické filmové klišé, nebo to mají ty holky tak v té hlavě zakódovaný, že oni přeci nedobývají. Oni jsou ti, které chlapci dobývají. No a potom jejich absolutní automatická odpověď je nech mě dobrou. Takže si to asi tak nějak spojila i se mnou a ta její věta nech mě dobrou mě bude znít v uších do smrti, protože mě ochránila před jedním obrovským neskutečným zážitkem, který
opravdu nechci zažít. Ale kdyby tady byl někdo, kdo ho zažít chce. Hodně štěstí a jděte do toho. Určitě to stojí za to. Ale musíte být na to druhý pohled. No, takže já doufám, že se vám dnešní povídavé video líbilo. Úplně stejně jako mně, protože mně se líbilo moc. Dokonce jsem si vyčistil i čočky na... Pardon, to byl počítač, nevím, jestli ho vidíte. Čočky na kameře. A loučím se s váma. Takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin. A dneska zcela výjimečně... I spící čert. Čerte, zamávej. Podívejte, jak mává. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak pojď pinkat zase, viď. Tak budeme pinkat. Tak. Ahoj.